pomalu a jistě vlastně sami za sebe jste vedení, to ve vás vlastně působí opravdu, na, aby se nastartovalo to, že začne vaše mysl vlastně brát všechny ty obsahy mysli takové, jaké jsou, čili jinými slovy, že začíná taková zhovývavost ke všemu, co je, což je obrovská pro vás svoboda. Bez hodnocení. Jasně, že řeknete, jako nemám potřebu tady s tím obsahem delší dobu sdělat, to je v pořádku, momentálně to nerezonuje, tak nebudete dělat násilí, ale neodsuzujete, nehodnotíte, necítíte k němu zášť, prostě momentálně to nerezonuje, tak nerezonuje, že? Ale už je tam taková ta zhovývavost, což už je taky hodně v té společnosti, aby ta společnost vlastně fungovala trošičku jinak než. Nejhorší, že jsi takový chudák. Já mám všechny rád, ale oni utečou. To je hor, když je to naopak, tak to je hrozný. No. Ty chceš, nic jsi zhovývavý, ale oni utečou. Ty jsi někdy držel hubu, víš? No. Mám, mě dali do kanceláře, kde jsem sám, protože by to jinak nefungovalo. A na ty obědy, já když vidím, jak nemůžou jíst, jak jim ty knedlíky zaskakou a to, tak sám řeknu, víte co, já radši půjdu do někam jinam. No, oni sami jako už ani utýct nemůžou, že, protože já jsem rychlej celkem. Jsou to prostě ubohý bytosti, chudáci. Ale tady nikdo neutík. No právě, proto tohle by tady bych se nejradši odstěhoval, protože víte, jak je hezký jednou za rok na týden normálně chodit mezi lidma a oni neutíkají. No. Já už neutečou před tebou, protože... To je jako největší fenomén u nás ve Štenberku je ta záhada, proč Martina je se mnou, jo? To je, ta je samozřejmě neutíká. Ta Martinka, co napsala ty básničky. Ano, ta, co napsala ty básničky, tak ta je se mnou a to je tam největší záhada, to tam řeší celý Štenberk, jako to je maloměsto, že? Proč ona je se mnou? Jak je to možný? Jaký je ten důvod? A jsou samozřejmě ty materiální. On je pracháč, že prostě tohle. Je tam možná i nějaký sexuální, on je nějaký kanec, něco, nevím. Každý podle svého obsahu myslí, ale přemýšlí, jak je to možné, jak to? A my třeba kolikrát jdeme někde do hospody a tam přijde jako někdo ten známý, takový ti nevědomí, že, kteří nás ale znají, jakože... A teď oni úplně vidí, jak to vrtá hlavu. A teď něco my něco plácáme a ty kraviny, že já kolikrát řeknu něco, prostě co by normálně okamžitě rozvod, že mi jako tam není to, tam se to za nic nezachycuje, my s tou Martinou se tak bavíme, jakože. A to je prostě, vidíš ty obličeje, že oni prostě vůbec, jako to je záhada. A vím, že několik teorií koluje po tom Štenberku s těma drbnama a tak. Jako o mně je to jasný, že rozvod a zbláznil jsem se. Akorát nejsem zavřený. Vlastně, že dneska se tady ti blázni jako nechávají tohle a ta Martina, ta, že asi pracovala v tom ústavu, takže asi je nějaká jako hrozně jako hodná a že se jako obětovala, aby, tak a kombinace těchhle prostě se jim honí ten sex, peníze, on, ona je a on asi má nějaký někde prostě to auto a tak. Chudáci. Jsou to. No, to nejde, ale tam je potřeba, že to tam prostě není to. Není tam už ten takový obsah, no, to je tím, že tam prostě. Ano, samozřejmě čínské metody. Pro některého partnera vnímáme jako spřízněnou duši. Vidíte, jak už byla...